Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Zítra je sobota 12. června a to znamená, že se pořádá v Nymburce 17. derby drobného exotického ptactva. Je to jednodenní výstava, na kterou jsem se rozhodl, že vás vezmu sebou. A vzhledem k tomu, že budu vyrážet brzo ráno, začnu balit ptáky už teď, abych zítra všechno stíhal. Tak už mám všechno zbaleno, ale to jsem přihlásil 25 zebříček a 2 holoubky. Jsem trochu nervózní, jak to zítra vlastně všechno dopadne. Zebříčky jsem dával do malých dřevěných boxíků s kartonovou vložkou. Dal jsem jim tam taky klásek senegalského prosa. Holoubky, jelikož jsou to trochu stresoví ptáci, jsem dal do větší plastové přepravky bez bydílek, aby se nemohli poranit. A nechám je teď klidu vyspat, já se jdu taky vyspat a zítra ráno se zase ozvu. Dobrý ráno, máme tu další den, sobotu 12. června a já teď jdu naházet přenosky do auta a vyrážím na cestu. Tak po hodinové cestě jsem na místě. Takže vezmu respirátor, vezmu přihlášku a jdu tam odevzdat ptáky a přechytat je do bodovaček. Jsem hrozně rád, že jsme se tady zase po roce sešli, že snad jsme se sešli v době, kdy jsme porazili tu šílenost, která provázela poslední rok. Jsme naštěstí loni tu výstavu stihli, to jsme jí dělali jako první jedny z prvních a doufám, že už to bude všechno v pořádku. Děkuju moc, že jste se zúčastnili v takhle hojné počtu. Zase si myslím, že jsme tu výstavu trošku nakopli a že by mohla mít i na další roky zůstavní tendenci. Takže moc děkuju všem, kdo stavěli, moc děkuju všem, kdo vystavovali, moc děkuju všem, kdo přijeli na Ukrandu, a že jsme se sešli a jsme se viděli a myslím, že o tom setkávání to především je. Poprosím do vítěze skupiny Kůbiček, já se přištu nápovědu pana Tomáše Osobu.
Poprosím dítě ze skupiny Sepříčky. Poprosím dítě ze skupiny Pásovníků Michala Vita. Poprosím dítě ze skupiny Amadě Bůdové Martina Kutouše. Poprosím za Amadinu Diamantovou Martina Kutouše. Ještě tady máme samozřejmě prezidentský pohár AG Kubu, který stále nezměnil majitele, málo jste se snažili, takže zase poprosím Martina, aby si přišel. No a to finále nakonec, oni jsme založili klub chovatelů jížovníků, udělali jsme standard, my to jsou tady poprvé a vyhráli všechno, co mohli. Takže vítěz skupiny a vítěz derby jako takovej, poprosím Milana Vančuru. No a výstava je za náma. Byla jako předchozí roky hrozně dobře připravená, zorganizovaná i posouzená. Já tímto i taky děkuju všem pořadatelům a organizátorům a i posuzovatelům. A samozřejmě ostatním chovatelům gratuluju k jejich výsledkům. A budu se těšit zase za rok, tentokrát 11. června, takže pokud i vy budete chtít se zúčastnit téhle výstavy, tak určitě jste vítaný. No a já teď jedu domů, čeká mě vypouštění ptáků zpátky do voliér a brzo zase na další výstavy nebo u dalšího videa. Nashledanou.